Ty koko, kdyby mě zajebal, tak už tu hru nikdy nezapnu. Já nemám zapojit stream, oh, what the fuck? Holy shit, macho. Díky mu za 30 korun, macho. Bez textu. Monkáš. Já jediný, co mám na monitorech otevřený, je prostě chat. No do prdela. Headshot. Ha, headshot. Kome, macho, díky mu za 30 korun, kámo. Akáčko. Oh shit. Aha, do prdele. Oh, oh! Hehe. Nemusíte umět mířit, když umíte dodžovat. 1000 IQ. A nevím, jestli to rota roztáhl zdroj, že bych to chtěl nový zdroj. Že pro ty, co si myslí, že to je, stačí jenom nová grafika, tak nestačí. Tak co? Pokračujeme. To je takzvaně Sulix. Kámo. Ty tady máš hodně lootu, že? Bam. Bam. Kdo na tebe umřel? Extrémní. Trickshot. Boom. Kokon, hej, já jedu s tím AKáčkem plně. Fuj, Skara nechci, kámo. Juky by byl úplně... Oh, Skar, kámo! Já hraju public, abych se naučil znovu senskou, halo. Ah! Cink, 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 cink! Ej... Dám mu trickshot, ok? Ha, just kidding. Ty kokos, mega najetý. Kámo, jebe ti. Mega na table. Čím jak teď s tím AKáčkem nic neřeknu. Teda, nehytnu. Do mrtky. Co? Drž obu. Fortnite! Tady je zeď někde. Proč jsem tam nešla postavit zeď teda, vole, když tam není? Skem. Tu, já nemám moc matra. Kámo, očuju, já ho tím outpíknu. Kdyby nestavil, tak se vsadím, že ho zavěbu tím AKáčkem. Dřív než ho mě trafí. Snipu. Cítím YouTube content. Nikam nechoď. Nikam nechoď, chlapče. Nebuď tryhard. To není nová snipa. Yeah! Zdravím vás, dámy a pánové, do dalšího videa. Nezapomeňte použít support creator code BoostBand. Máme tady novou sniperku, kterou teďka přidali do Fortniteu.
a označuje mi, kde je zóna, což je hodně sick, a má 100% přesnost, ok? Takže má 6 nábojů, je fialová a legendární. A nemusí jít na někom otestovat, hej? Má teda takhle radar, ukazuje vám, kde je zóna, protože já nevím, proč to tam je. Protože každý, kdo není úplný imbecil, ví, kde je zóna. Počkat. To ukazuje i další zónu možná. Vidíte tam? To jsou dvě kolečka. Možná to ukazuje i další zónu. V tom případě by to byl Season Pass takzvaně a bylo by to worth it. Ano. Oh shit. Je to takový to střela natáhnutí. Oh, ok. Ok, by the way, nehraju arény, mám to buglí. Dává teda instakill do hlavy. Což je poků. Nechci pnit hlavně, ne, asi nemůžu umřít. Jinak jsem posral YouTube content. Každopádně, zkusil bych nějaký no-scope pistol sniperkou, protože ta zbraň, koukejte, jo, na čem vám bych to mohl ukázat. Aha, tak nemá 100% přesnost. Takže to byl bait v krátu, měl 100% přesnost, určitě jste to viděli. Jeden z nejžávnějších streamerů, který vždycky mluví pravdu, Halin to dával i na Instastory, takže nechápu, jak to, že není 100% přesná. Fortnite nás skemlo. To nemůžou dát do kešapu. Vem si, ty koko, co? Dobrý, mám tady TTV tryharda. Dej mě hit. On je hacker. Hackuj, prosím, hackuj. Prosím, hackuj, ať mám tu content. Hej, můžeš mě říct, jak mě... Má teď nějaký Windows vyjebanej. Hej, jak mě to zabilo, halo? Pičo, to je sračka. Ne. Do prdele. Vypnul jsem PC? Ne, nevypnul, dobrý. Takže YouTube content pokračuje. Že jsme tady měli hackera. Pojďme ho dospektit. Kamo ten člověk buď... Taky, jestli tohle nemá aimbot a má to 13 killů, tak jsem nejhorší hráč na světě. Mám ta drbce moda, jo. Takže... Jo, je to hacker. Že díky mu, že jste se dokoukali na to video, v který je 2 v 1, ukázali jsme si novou sniperku a zároveň jsme si ukázali QWERTYho, nebo Quentyho, jak hackuje. Ne, není to Quenty, jen QWERTY. A nestihnou reportnout ho. He is hacking!